Takže máme po sezóně a to znamená, že s blížící se zimou tady v našich krajinách už se na silničním okruhu moc nesvezu. A tím pádem v podstatě jediná možnost, krom nějakého halového ježdění, je svést se na offroadové motorce, protože ať už při motocrossu nebo při enduro, nižší teplota nevadí. A tím pádem téhle možnosti využívám, protože je rozhodně jednodušší a dostupnější než právě zmiňované halové ježdění. Trénuju teda buď tady na brněnském okruhu na enduro trati, kde jsou překážky, volná plocha, takže krom toho, že se tady dá udělat nějaký rychlejší enduro, tak můžu trénovat i různou jakoby detailnější techniku a právě ji praktikovat na těch překážkách, což je super. Nebo pak tady máme ještě takový lesík, vlastně v rámci areálu okruhu. Nikoho tím nerušíme, tím, že je to uprostřed tady toho motoristického areálu. Je tam možnost trénovat vlastně v podstatě čistokrevné enduro v lese. Jsou tam prudké svahy, sjezdy, ten povrch, který je pak třeba při podzimu pokrytý listím, tak taky přidává tomu trochu jakoby obtížnosti. Takže je to dobrý trénink na balanc a jak říkám, dá se tam natáhnout x různých variant tratí, tím, že ten les už je částečně proježděný borci, který tam trénují na enduro, takže další super možnost, kde se na té motocrossové či endurové motorce projet tady na brněnském okruhu. Letošní sezóna byla celá taková komplikovaná, jednak kvůli situaci koronaviru a tím pádem se celé závodní prostředí, všechny eventy zpomalily a jejich organizace byla náročná. No ale krom toho jsem bohužel na posledních závodech měl smůlu, bohužel se vyskytly nějaké zdravotní problémy, které mi zabránily v tom, abych ty závody mohl dokončit, abych vlastně do závodu mohl nastoupit. Odjel jsem jenom tréninky, ale pak jsem bohužel musel odstoupit, protože to bylo v takové fázi, kdy by nemělo smysl závodit a naopak by to bylo nebezpečné. Takže teď jsem si dal odježdění nějakou dobu pauzu a vlastně teďka jsem začal trénovat postupně v posilovně, tady s klukama z Brna, taky v rámci možností, jak to jde. Tady zase v naší situaci koronaviru a zase začínám postupně na motorce, začínám jezdit na kole, takže snažím se ten kolotoč znova rozjet a cítím se skvěle teďka, takže doufám, že na příští sezónu budu v plné formě. Přes zimu i přes sezónu trénuju na kole, ať už je to na horáku nebo na silničním kole. Na té silnice teda trénuju hlavně v teplejších měsících, potom teďka přes zimní přípravu mám doma nebo v nějakých vnitřních prostorech ergometr, ke kterým si tu silničku připnu a šlapu doma. Ale na horáku jezdím celoročně, trénuju na něm i v zimě, ať už jsou to traily nebo nějaké normální výšky. Tak tam nevadí, že je taková zima. A je to jeden z hlavních způsobů přípravy právě skrz tu zimní pauzu. Kromě toho, že na horském kole jezdím na normální výšky nebo právě na ty traily, tak na něm trénuji i balanc a techniku. My jsme začali spolupracovat s Filipem Řeháčkem tento rok a paradoxně mi vůbec motorsport neděláme, to je mimo náš výrobní program, mimo naši výseč. Ale když jsme slyšeli ten Filipův příběh, tak jsme si říkali, proč to neskusit, proč se nedostat do těch neprovádaných vod a zkusit něco nového. Filipovi dodáváme oblečení na jeho přípravu, a to především na kolo,
na silniční cyklistiku hlavně. My jako firma děláme oblečení pro mnoho odvětví, pro mnoho různých sportů, ať už je to veslování, triatlon, nebo zimní sporty, biatlon, běžky. A mezi ty sporty samozřejmě patří i cyklistika, které se věnujeme už 20 let. A díky tomu jsme byli zkontaktováni týmem Filipa Řeháčka. No a řekli jsme si, proč to neskusit, že pokud on potřebuje oblečení na cyklistiku a my ho můžeme dodat, tak jsme si řekli, že ta spolupráce může stát za to a vybavili jsme ho oblečením, což se týká cyklistického kompletu, dres, kalhoty a převlekové oblečení. Já doufám, že naše spolupráce bude pokračovat i nadále. Vlastně v tomhle roce, kdy jsme spolupráci začali, tak je to takový dost rok nešťastný. Všichni víme, že je doba koronavirová a já doufám, že příští rok už budeme všichni řešit ty naše standardní, normální pracovní starosti a díky tomu budeme schopni tu spolupráci i nadále víc rozvíjet. Takže s Filipem jsme se poprvé potkali letos vlastně v Praze u Miloše Čiháka v dílně, kdy jsem tam byl měřit motorku nového Farbladea, tak tam ještě vlastně s Oliverem, tak tam byli na dílně taky, protože tam jsme se potkali poprvé. A potom vlastně následně mě oslovil Filipův táta s nabídkou nějaké spolupráce, kde vlastně viděli naše produkty, líbilo se jim to, chtěli to vyzkoušet, takže jsme se na nějaké spolupráci domluvili. Ten motocyklový sport je poměrně materiálově náročný a těch pádů je poměrně hodně. A vlastně ty stupačky, řídítka, tak při tom pádu jsou nejvíc naráně, jsou nejvíc vystrčený z té motorky ven. A i naše snaha je to, aby ty škody po tom pádu byly minimalizovány. Třeba stupačky tak mají přesně definované deformační zóny, kde by se ta stupačka měla zlomit. Pohodí se tam část té energie toho pádu a potom ta motorka dělá zbytečně kotrmelce navíc. Naopak řídítka, tam se nesmí stát, že prasknou. Tam je důležitý, aby se případně ta trubka částečně jenom vohla. Při pádu, když je to nějaký menší, tak ten jezdec byl schopný se zvednout a pokračovat případně v závodě, což se stává. Když je to třeba na začátku kvalifikace, aby byl schopný dojet zpátky do boxu, rychle si nechal dopravit motorku a ještě zajel třeba nějaký dobrý kvalifikační čas. No a potom další část, vlastně, o kterou se snažíme, je, aby ty naše produkty byly samozřejmě hezký, aby to dobře vypadalo, aby to bylo líbivý. Samozřejmě, jak ví každý rychlej závodník, tak když u toho dobře na trati vypadá, tak jsou to ceny desetinky dolů. Stupačkový set je řídítka, to je takový náš stěžejní produkt. Jsou to věci, které se týkají víceméně jakoby ergonomie posedu, nebo jedna z hlavních věcí je ergonomie posedu na tom motocyklu, kdy ten jezdec si může nastavit na výšku stupaček a jsou tam možnosti jako variability. A řídítka, to stejné vlastně, aby dokázal si ten posed nastavit tak, aby se cítil komfortně, přirozeně na té motorce a aby měl výbornou zpětnou vazbu od té motorky, což je naprosto těžení záležitost. Naše spolupráce s špičkovými závodníkama, jedna ze zahraničí i s českýma, ta spolupráce je velmi důležitá pro nás. Důležitá je ta zpětná vazba, vlastně jak se cítí tady ty opravdu špičkoví závodníci, jaká poloha stupaček jim vyhovuje, jaká poloha řídítek, jaká ta stupačka má grip, jak ty díly vypadají po pádech, kde se to deformuje, jestli se to deformuje tak, jak má, nebo to praskne někde, kde to nemá. A následně samozřejmě tyto data sbíráme a zpracováváme dál do dalšího vývoje dalších nových produktů. Filip je nadějný český pilot a samozřejmě takovým fandíme a jsme rádi, že český pilot dokáže konkurovat v té světové špičce a samozřejmě držíme mu palce i jako do budoucna.